Tak jsme tady, pane. Výborně, posaďte se, šlo všechno hladce. Jasně, pane, to je machr. Nestačili říct ani B a byli bez bouráku. A než se z toho vzpamatovali, byli jsme v tahu. Morelo teď asi nemá moc radost. Opravdu? To mě těší. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Je mi ctí, pane. Prošel si křestem a my všichni máme nového přítele. Rád si ho vezmu do party, pane. Je vidět, že fakt nemá strach a pálí mu to. Je to tvrdý chlap. Výborně. Jsem rád, že jsem se v tobě neskloval, Tome. Teď si na tebe připijeme. Děkuju. Dneska je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve dvou restauracích a motelu za městem. Byl z motelu se minule s platbou opozdil, protože měl nějaký problémy. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Možná jsi slyšel něco o tom, jak zločinci odírají obchodníky pod různými hrozbami. To rozhodně není náš případ. Lidi, kteří nám platí za svoje peníze, dostávají služby, které jim policie rozhodně nemůže poskytnout. Minulý měsíc třeba tady Sam a Pauli vyřešili vcelku závažný případ násilí v jedné rozkošné restauraci. A myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic nebezpečného nestane. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Vybírat bude Pauli a Sam. Je to jen běžná rutina. Řekni Ralfovi, ať ti dá nějaké auto a můžete jít. Ano, pane. No a my se spolu napijeme. Co říkáš, Franku? Nazdar, Ralfe. Jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký fáro. Ahoj, Tome. Měl bych tady tohle fáro. Má nějaký 40 koní a jede skoro stovkou. Není to žádný zázrak, ale na dobrý pojíždění to stačí. Do něj se dostaneš snadno. Stačí si vzít tady tu věcičku a tadyhle strčit, chvilku tam s tím štourat a jak to cvakne, máš vyhráno. Je to úplně jednoduchý. Dík, Ralfe, to se bude. Ahoj, Vincenzo.
Potřeboval bych nějakou bouchačku. Zdravím tě, Tome. Stačilo by ti tohle? Jasně, dneska ji stejně nepoužiju.
Počkej tu na nás, Tome, za chvíli jsme zpátky. Ok. Tak my jdeme na to. Kurva, koupil jsem to. To bolí. Pane bože, Pauli! Vyřiď Salieri, muže, odteď je to tu naše. Už se tu nikdy neukazuj, nebo skončíš hůř než tví kámoši. Maj sama, chtějí z něj vymlátit nějaký informace. Dostaň ho tam odsud. Ty ale potřebuješ doktora. Musím tě někam odvíz, kápeš? To počká. Nejdřív sám. Do hajzlu s běžnou rutinou. Tak se ukáž, jak to umíš bezbouchat. Thank you.
Všichni ke mně! Stávej same, je po všem. Ten tě teda zřídil, kamaráde. No nic, půjdeme. Neboj se, to bude v pohodě. Doktor ti dá zase dokupy. Ty máš přece tu i kořínek.
Jo. A do prdele. A je to. Za chvíli jsme v autě a už bude klid. Nehejbej se, parchante! Nebo to do tebe našiju! No tak! Opovaž se něco na mě zkoušet! Mě nevojebeš! Jasně, kamaráde. Hlavně v klidu. Všechno je OK. Klidně běž. Nic se neděje. Opovaž se něco na mě zkoušet! Ne, má naše prachy. Dostaň ho!
Tak takhle jsem do toho spadnul. Nejdřív obyčejný řidič a najednou ze mě byl vážený chlapík. Přišlo vám normální zabíjet lidi? Obvykle z toho nikdo nemá moc dobrý pocit. Ale víte, já nepatřím k těm týpkům, co se udělají, když vidějí krev. Nepotřebuju násilí k životu, ani nevyhledávám konflikty, ale taky nemám žádný výčitky. Oni s náma prostě chtěli vyjebávat. Tak jsme vyjebali my s nima, bez pardonu. Prostě mi to bylo jedno, nezajímal jsem se o osudy jiných lidí. A i kdybych se zajímal, tak se na to dá zvyknout. Všichni říkají, že jde o biznis. Rodina drží pohromadě. Je to změna po tom, co žijete sám a každý na vás kašle. Najednou máte úctu všech lidí, co potkáte. Všichni vědějí, že jim můžete pomoct, ale i pěkně posrat jejich život. Takže se vám každý snaží zavděčit. A co policie? To vám prošel takovej masakr jen tak? Neměli jste žádný problémy? Vy přece děláte u policie, tak byste to měl vědět. Určitě víte, že mafie ovládá celé město. Rodina Salieri vydělává přes 25 milionů dolarů ročně. Noviny toho byly plný, ale nikdo nic neviděl. Pokud chtěl zůstat naživu. Úředníkům jsme vypláceli každý měsíc 6 tisíc dolarů. A vaši lidi na to zvysoka kašlali. Důstojníci od poručíka nahoru měli chlast za režijní cenu a v případě zvláštních akcí samozřejmě dostávají platky jak od Salieriho, tak od Morela. Případ uzavřen pro nedostatek důkazů. Někdy pro nás dokonce policajti převáželi zásilky chlastu. Řekl bych ale, že o tom jste musel někdy slyšet, ne? A co vaši dva přátelé? No, byli na tom líp, než by se mohl zdát. Salieri měl pro svoje lidi hodně dobrýho doktora, který se navíc neptal, kde přišel Paulík tý díře v noze. Ta pár týdnů byli v pořádku. Jediný, kdo nám dělal starosti, byl Morello. Chtěl se stát nejvyšším kápem, což samozřejmě Salieri nemohl dopustit, pokud se nechtěl nechat někým ovládat a stát se jenom tím druhým vzadu. A to on samozřejmě nechtěl. Víte, donem se člověk stane kvůli touze pomoci. Nezávislý na jiných zákonech než těch, který si sám vytvoří. Tak je to, pane detektive. Aby nemusel poslouchat nikoho, jako jste vy, aby byl jenom svým pánem, nezávislý na policii, státu, prostě na nikom. Proto se stane člověk donem. Salieri a Morello ale byli dva. A oba dva chtěli mít všechno. Zatím se dělali jenom takový menší naschvály, ale každý věděl, že až to rupne, bude to ostrý. Rozdíl mezi těma dvěma byl ale v jejich způsobech. Slyšel jsem o Morellovi takovou jednu historku. Omlouvám se, pane, já nevím, jak se to mohlo stát. Ty idiote, víš, co jsi udělal? Nechtěl jsem. Víš, kolik stojí tohle auto? Já jsem měl pomalu, pane Morello. Já nevím, jak se to... Chceš snad říct, že já jsem naboural do tvého auta? To ne, pane, já jenom... Opravdu, já jsem chtěl jsem... Žádnej bastard mi nebude překážet v cestě! Salieri si prostě budoval respekt jako obchodník. Takže každý věděl, že se ho nemusí bát, pokud nebude dělat to, co nemá. Taky věděl, že když bude něco potřebovat, může přijít a pan Salieri mu rád poradí a pomůže. Tak si Salieri dělal přátele, často pomáhal lidem z různých malérů a to samý čekal od nich, když bude potřebovat pomoc on sám. Když ho někdo podrazil, je jasný, že se s ním nemazal. Protože když ho někdo podrazil, porušil jasně daný pravidla a všichni věděli, co je v takovém případě čeká. Morello byl ale cholerický bastard, který si budoval svoji pozici násilím. I jeho přátelé se báli. Kdybych se měl vybrat mezi Tuberou a Morellem, asi bych dlouho nepřemýšlel.